Čau, je sranda, že ještě nevyšlo video, kde jsem vám říkal, že jsem koupil favorita, nebo že budu dělat favorita a už natočím druhé. A teď to vypadá tak, že jsem v procesu, začal jsem to rozebírat, jo, zjistil jsem, že tady je nějaká dírka, samozřejmě pod těma lemama, co tam byly nalepené, tak je to vyhnilé, ale mám krásné druhé, už nachystané. Tady byl zohlý blatník, promačklej, takže ten mám taky nahoře. A teď jsem se začal rozebírat ten zadek, protože to jsem se dotkl světla, jenom se rozbilo, jakoby upadlo. Ten lem to stejné. Tady ten blatník byl pěkný, ale chci to dát tady trošku dokupy. Jo, tady dírka. Takže se to první jakoby rozebere předek zadek, povaří se to. Velká výhoda je, že podlaha je vlastně v pohodě. Podlaha se jenom trošku obrousí, stříkne se bodičkem. Vlastně i to kolem tady toho kola pod tím podběhem. Všechno se to vystříká černým bodičkem, ať to vypadá, ať to zase nějakou dobu vydrží. Se předu toho už mám taky rozebrané, přední světla byly v pohodě. Zadní světla nic moc, ale koupil jsem samozřejmě ne originály. Ale mám tady krabici dílů. A v ní nové světla, celá tahle krabice mi stala asi nějakých 1000 korun. Jsou tady vlastně i ty zadní světla, ty boční. Toto FIFA jsem dostal od zákazníka. Jsou tady i nové blinkry, teda blatky, ty zpětné zrcátka. Sice nejsou s originál znakem, tak jak tady ty, ale jak vidíte, tak tady to je už zalepené lepicí paskou, protože je ulomené, takže zrcátka budou taky nové. Barva, už teď říkám, že zůstane stejná, ale bude se to celé přestříkávat. Trošku se to povrousí, stříkne se to, zalakuje se to. Mal by být i telefon, takže to bude jen takový rychlík dneska. Takže to křídlo, jak vidíte, jak je prohlé, to se bude sundávat, to tam vůbec nebude. Tude vidět, že vlastně ty dveře už byly modré. Trošku se to obrousí, stříkne, tady se pospravuje kabeláž, udělá se nějaká pěkná průchodka, je to tady není úplně tak škaredé. Tady už někdo svařoval, nejde moc dobře vidět, svařoval ten zámek, takže to se taky trošku, jakoby tady dá trošku dokupy, jak to vypadá. Jo, teďko zhodím zadní narazník. Zadní světla, chci sundat to křídlo, odstrojit ty dveře, tu už jsem sundal vlastně ty nápisy. Sundal jsem už ty světla, začal jsem dávat tady celou tu lištu. A chtěl bych, aby to do konce roku bylo jakoby poskladané, nalakované. Jo, máme 20. října, takže máme 2 měsíce na to, aby to auto bylo ready. Já si myslím, že bude se snižovat, budou tam jiné kola. Elektrony jsem dneska odvezl do pískovny a na nalakování. Objednají se pneumatiky. Takže chtěl bych ještě tady v té naší staré dílně to nastříkat, ať to auto potom přejíždí do nové dílny, kde se budu stěhovat koncem roku, po svých nejlépe. Přijímavši tím to vezmu na vozík, kdyby se to nějak nestíhalo, ale chci si tady udělat teď pár víkendů nebo takových večerních sezení s fačkem a chci vám to natočit, jak budu pokračovat. Takže tak, nová dílna bude tady kousek ve Svinově, ale to si ukážem potom, až se tam nastěhuju, takže tak. Dobré, já jdu šrubovat, trošku to na to máknu a přihlásím se zase, až budu kousek dál, až to třeba posundávám ten narazník a ten a ty vrata odstojím. Tak zatím. Ahoj, takže já vás zdravím. Makám na fačku, nevím, kde jsem úplně skončil, ale tady ta část je hotová. Musel jsem vyvařovat tady ten plat. Bylo to celkem zhnilé, tady taky povařit tady tohle
dát to trošku dokupy. Jo, jako našel jsem tam hodně míst, které prostě pokulhávalo. A navíc teďkom řeším Prahy. Tady ta část bude asi úplně nejhorší. Jo, plus vlastně tady ten držák musím prostě nějak vyrobit, sehnat nejde. Ty zadní napravy, s tím to jsem věděl, ale tady s tímhle jsem úplně nepočítal. Tady dáme kostičku dveře, tu jsem jedny udělal. A teďkom dělám vlastně ten předek, už budu mít. Tady pomalu pokračuju, až to vlastně zaoblím a zavřu. Tak jak je to zavřené na druhé straně. Předek máme komplet rozebraný. Jo, tady je to pěkné, tady se stíve jenom obrousí a bude to cajk. Tady zase oškrabat tu gumu, co tu je nalepená. Tady budu muset trošku zase vařit. A to samé mě čeká tady dole a tady. No, jako s tímhle jsem nepočítal. Ale jelikož už kola jsou po komaxitu a vypadají brutálně a když zavřu oči a představím si to auto, protože už mi jede barva PPLkem, tak mě to žene dál prostě. Tady jsem převařil ten lem, ten už je natmelený. Jo, takže to se jenom obrousí. Tuto je vláknovým. To ještě doděláno není, protože vlastně budu muset první udělat ten spodek. A tady jsem trošku obrousil u toho tlumiče, lehce to bylo orezle, ale díra tam nebyla, takže jsem to potmel karosářským tmelem a střikl bodičkem. To samé mě čeká na druhé straně. A druhá strana je prach dobrý. Takže zase pozitivu, nemůžu se si srát. Ale chci ho jenom obrousím, stříkne se to bodičkem, jak tady ten, oba dva jsou stejné. Akorát prostě ten předek tam taky budu muset trošku povařit a dát dokupy. Takže máme večer, je tady na to asi nevím, hodinku a půl, vyšívám. Říkám, začal jsem s tím, sakra zaostří, začal jsem s tím prahem, to nevím, jestli to taky špinavé, nebo jak by nastavené. Hraju se teď s tím prahem, ale za chvilku končím už, ne že mi to nebaví, ale už chci je dom, tak ať vidím děcka, ale pomalu a jistě, říkám, tady tu část už máme jakoby hotovou, dodělá se prah, tam ta část, ta bude asi nejkritičtější si myslím a budem pokračovat dál, odsaď, stříkne se to. To se zatím nechá, to se bude brousit, až jak se bude brousit ta druhá strana. A zadek je cajk, ten je super. A začne se vyřezávat tady. Podíváme se na ten blatník, až přejdeme vlastně tady na ten předek. A říkám, jako není to nic hrozného, akorát je to trošku piplačka. A vize je úplně luxusní, jako já se těším. Snížíme to, dáme to na kola, bude to být kompletně druhou barvu, takže jen takové menší info, co se s fanoušem děje, fanouš za chvilku bude v létu. Nic, jdu makat, za chvilku to zákazník ještě pro auto a fičím domů, tak zatím. Čágo Belo šílenci! Hele, nemám vůbec moc čas jakoby něco natáčet, vždycky něco na tom dlubnu, na tom fanoušovi. A mám vybitý telefon. Dneska jsem auto snižoval a napravil jsem tam kola, které jsou po komaxitu. Děkuju Vlaďovi, že to jakoby zprostředkoval nějak. Sice to stalo granát, ale jako kola jsou, vypadají dobře. Přišly i pneumatiky. A říkám, trošku jsem ho upgradeoval, dal jsem ho trošku níž. Zvažuju myšlenku, že to půjde ještě trošku, ale zatím si to ukážem. Vypadá to asi takhle. Jo, jako ještě fakt uvažuju, že to trošku, protože ty gumy jsou jakoby nízké, takže to ještě ozavit
ozavit teda, jako, ať se chápem, jako, jak jsem to snižoval. Takže to bude ještě ozavit dolů. Nechci do toho sypat za TAčko, já nevím, možná později, ale prostě teďkom ne, teď to kašlu. A za mě to teďko vypadá jakoby dobře, ale mohlo by to vypadat ještě líp. Nevím, jestli jsem vám ukazoval, tady to mám převařené, zatmelené. Chybí mi vlastně tady udělat dole ten prach. Sehnal jsem už i ty výstuhy, nebo jako ty držáky zadní napravy. Akorát si prvně musím zajet a vymontovat je. No a tady... Blatník jako... To tak nebude, jo. Sundavací, zastandací. Ale tu už to mám vyvařené. Komplet nastříkané bodičkem. Takže tahle ta část je jakoby hotová. Já ani nevím, jestli jsem to natačil. Dneska mi přišly barvy. Jo, budem to stříkat Montanou. Další taková věc. Ale zalijem to normálně lakem. Od Ranalu, rychlíkem. Barvu jsem zkoušel. Jsou to, to vlastně tady ten, no, na té kameře to vůbec nevypadá tak, jak v reálu. Ale je to prostě krvavě červená, kterou jsem chtěl i na kompakta. Přišla světlejší, už jsme tam placli, ale tohle je přímo jakoby tak krvavá, co jsem tam chtěl, takže pokračujeme dále. Říkám, já teďkom vlastně budu dodělat tenhle ten prach, musím aj to mezit, protože tam trošku dát, ať se tam někde chytnu. Tady to je ready, no a pak půjdem vlastně na tu druhou stranu, kde tady se to musí spravit. Tu už to někdo spravoval, to se to jenom jakoby dodělá. Ještě na pěknou, to se to zase oškrabe, jak tam. Nastříká se to tady. Tuto mám jakoby, tu je malinká dírečka, takže cajk. To se jenom zadělá malinko, no a potom mě čeká tady ten lem. S tím, že prach by měl být v pohodě. Já doufám, že tomu tak bude, že se zase s ním nebudu srat, jak tady na té straně. Ale prostě pomaličku. Kola jsem tam dál, asi je budu stejně sundávat, jak budu na tom robit, ať se nedojebou. Ale chtěl jsem vidět prostě, jak to by vypadat. Vypadá to krutě. Krutě to vypadá, fanoš bude v topu, hej. No, takže tak. Takže to je jenom také info, jo. Říkám, Flexa Tuning. No, co tam ještě sklepne. A jedeš. No, říkám, mám tady hromadu práce, konečně jsem oživil. Sakra, vybíjí se mi mobil. Tohle z toho Mondeo, takže já se přihlásím, až zase budu něco natáčet. Zatím čau. Zdravíčko, udělal jsem úplně dneska mega dobrý deal. No i když jako musím zase robit, že? Ale udělal jsem dobrý obchod. Mám tady garančku na Passatu a zadní desky. Zdarma. Ale něco za něco, samozřejmě. David mi tady za to, protože to je jeho auto, nebo zákazníka. Mi tady za to vyvařuje fanouše. A jako celkem mu to jde. Vypadá to zajímavě. A když tak to prodlužu, děláme takové ty... To... také splittery. Mm-hmm. Lukáš ten už tady olepuje. Tomu už se třepe pistol v ruce. Takže... Na fanouši se maká. Já vám potom ukážu, jak se to tady Davidovi podařilo. Říká, že to dneska stihne všecko, no tak jsem zvědav. Ale noc bude dlouhá. Tady nás čeká takový menší bombonek. A dneska je oktagon, takže puštíme a grillujem. Pijem. Počasí zatím nic moc. Jako ráno bylo teplej, ale dá se to. Dá se to. Nic jdu robit. Ať to mám rychle. Ať mu jdu pomoct. Zatím. Lukáš to už celé obrousil. Tady to skoro nevzal hotovou ten prach. Právě to krásně udělal, co obrousí, zatmeli.
tady to je krásně. Morče, vole. No, krasavec. Nejdu se. No. Hej, to není čokoláda, vole, aby zvolal. To není studentská... Vole, to je ještě horší než tam ta. To není studentská pečeť, vole, no. Praško. To láme jak studentskou pečeť, vole. No. Takže kucierou bomberos, Faťan je přetočenej. David už dělal druhou stranu. Laky mi tady pěkně zhnusil kufr. O, teď jak vypadal, ale pane. To jo, jak. Z červené udělal modrou. Nechápu, jak se mu to povedlo. Ne, to půjde modrá, vidíš. A celé je to obroušené už. Tak a tady tichý by ještě kolem těch dveř. Jo, tu to je tež také dojebano, no. No. Pomalu a jistě. David se snaží, dělá to, jak kdyby to dělal pro sebe. Teda doufám. Furt to smradí, no. Jak prdelí, tak s fařečkou, že? Nic, já se mu dupuji na BMW. Smradlavé. Tak, máme tady večer. Fačko je teda zbroušené, zmatněné. David stihl udělat tady ten lém ještě. A ten prach. Tady ještě bude pokračovat příště. Takže je to nachystané. No. Povzdali, slyšíte zubka? Postřili jsme si záznam streamu. A tady se Irenka vrátila. Irenka se vrátila! Irenko! Už asi za monterky, protože jsem řekl, napsal na naší skupině, že jdem vytahovat motor z téhle Hondy, protože ho budu repasovat. Bude se tam dělat generálka. Jsi za monterky, no tak uvidíme. Máme tam flošku Jacka, takže možná, že to ještě jec. Každopádně já beru grill. Výhoda tohohle zvedáku je, že stůl je hotový, prostřeno. A budu to podpálit. Kurva. Přestalo mi tady svítit světlo, jako ono svítí. Ale nejde nic vidět. Ale jelikož se za měsíc stěhuju z téhle jamy Lvové, tak už to řešit nebudu, že? A dáme si tady lampu. Kirin, pojď. No jako, to bude oheň, to auto, to bude oheň. Nebo byste mi to nějak nahackovali, vole, že kasa se tady objevuje u každého alertu. Ukecane. Česká jsou, daj update nějaký ten. Nikdy neskončí. Samozřejmě s přibývajícími... Tak co, Filip, dobrý? ...těžší, ale... ...pořád jenom o jeden rok starší, než vás dostal.